že vás tu vítám u dalšího. All right, this is it. Now find a way to the generator. Na hru Twin Sector, hodina druhá, generátor u mikrofonu Maser.cz na YouTube je 12. What was that? Co to bylo? I'm afraid that we just had a backup shift. Yes. All of our backup power is now entirely used to keep the cryobays alive. Yes. You better hurry. Se musíme asi... Ježišmarja, tak už bych řekl, že nemusíme. No jo, vždycky k tomu patří. Jen vás upozorním, musel jsem udělat dva střihy. Protože jsem... omylem. All right, this is it. Asi now find a way to the generator. Ne, minutu, ale 10:24. Takže, nebo jestli jsem si to smazal, teď přesně nevím. What was that? I'm afraid that we just had a backup shift. Backup shift? Yes. All of our backup power is now entirely used to keep the cryobase alive. You'd better hurry. Komora vchodu, raději si pospěšme, co tam bylo. Tak, teď se to podařilo. This elevator was supposed to take you down to generator level, but due to backup shift, it is not responding anymore. A nejde? Proč? Že by dolů? Ale kudy? Tak asi... Jo, fuj. Takhle nějak. Takže... Tak, paráda. A tento let's play na hru Twin Sector výjimečně dělám, že... Proč to nejde zvětšit? Že jsem si ho předtočil, protože mám méně času. Za prvý a za druhý ve dne nahrávat moc nemůžu. Děti hrají. Hrajou si, takže by to nebylo slyšet. Jo, tamhle nahoru. Takže to musím výjimečně takhle dodabovat. Si vezmeme sud tamhle, je to tlačítko. Na tým příš nahoře nebo ty dvoře. Takže to nahrávám prosi. Tak snad se to už podaří. Doufám, že to stihnu. Ještě jednou. A prototype 2 bude nějak v týdnu. Minimálně jeden díl. Nevím, jestli to budu dělat častěji, protože teď to je fakt hafo. Takže nějak nestíhám. Tak aspoň ten Twin Sector. Ty co nekoukali, opakuju to znovu, mají to u prvního videa. Že tato hra je na způsob portálu a penubry půl tak a půl tak asi zhruba plus hádavky, že takový menší, co se málem skalil. Tak. Ne. Tenhle let's play bude kratší o něco. Snad příště to bude 30 minut. Což nevím. Musím si pořídit nějaký časovač, abych věděl. Protože koukat většině na telefon, nebo když si je půjčí kluk a pak ho hledat po místnosti, to není zábava. Nebo
nebudeme potřebovat nejspíš. Tak si to scházím dolů. Jak jsem zase nachlazený, takže asi jeden let play mluvit nebudu vůbec. Sice mě to mrzí, ale lepší je se uzdravit, že lidi. Já už jsem tenhle úsek jednou hrál, protože jsem tady fakt spadnul. Dokonce jsem se asi 4x zabil. Pardon. Rýma jenom. Takže jsem to 4x opakoval. Ani jestli si všimněte, kde je to střížený, když tak napište. Protože... No, to jde otevřít, jo. Je vlastně ťauko tu kartu. A tohle nějak nefunguje. Backup shift must have somehow activated this laser barrier. Seems I cannot override it. Za každou cenu. Super. Takže si tam dáme nějak opatrně, otočíme a postavíme sud. Stačit snad. Ne, nepadej. Tak, znova. Se chystám ještě na jiný hry, ale to nebude každý den. To budou asi 15-minutovky, takže vlastně to budu někdy 15, někdy 30. Ale spíš mám radši těch 30. Takže poslední dobou mi padá internet, takže je taky důvod, proč neuploaduju na YouTube. Zabiju se na slib. No. Ne, zůstaň tam. Tak, ono je někdy trošku složitější to pustit. No a co teď? Ale to je rozbitý panel. Super kontrolní místnost. Myslím, jsem to přečetl dobře. Jsou nějaký, jo, ne, a zase tlačítko. Tak si vezmu třeba tady to. Jak to, když padají míče, tak skoro. Tak co, bude to jako s... Ne. Abyste to pochopili, co vůbec dělám, jsem čet kousek návodu, kde jsem našel a prej, že to tam jde zapálit v panel, že jo. A oni tam měli, pak jsem si všiml překlep, že jo. Že to musíte zapálit, to je klasicky, že jo. Oheň. Takže se to jdem zapálit klasicky. Lepší, kdyby měl zapalovat. To by zase nebyla taková zábava. Ne, když já to musím být. Ne, snad ne tohle. Co to radši rozbil. Kdybych to udělal předtím, tak teď nemusím dělat, že? Když si použít zapalovat, no teď mi to píše. To brzo. A celkově tato hra má bez finále
nevím. Dalo by se to spouknout za den. Že to... Na to tolik času nemám, nejsem takový blázen. Ale ne. Takže znova. Jo. Se vždycky bojím toho laseru, že mě to usmaží. Nebo rozřízne něco takového. Musím s tím. No, paráda. You made a good call with that door, Nine. Schválně si typněte, kolikrát jsem to musel střihnout. No, od jedničky do desítky. Taková má typovací soutěž. Jestli se by to aspoň trochu povedlo. Patře. Jo, jinak konec... Tam sice jako je. Ale... Vždycky prostě v každý... Když se dostanete do nějaký sekce, tak dojdete k výtahu a ten vás vyveze buď nahoru nebo dolů, nebo já nevím, doprostřed doleva. Takže tím dokončíte vlastně tu určitou hodinu nebo misi. A tak nezlob. Zůstaň. Sedni. Sedni na místo. Tak. Za chvíli máme zimu. Bude zase všude sněhu. Přemýšlel, že bych do toho dal trošku hudbu, aby to nebylo jenom takový, že to je něco hlučí. Takže tolik hudby na to nemám. Bych ji mohl dát, takže nevím. Ale to nevadí. Takže cvak. Jeden. Kde je druhý? Že tady na druhé straně. Ne, dělám si srandu, teď si přitáhnu bed. A... AC... Zkusím hodit dolů, abych to měl připravený. To se mi povedlo strašně moc. Nějak hádanky začínají být trošku těžší, což se mi líbí. Jako ne, že by to bylo nějak extra zatím. Povedlo se, devítka zvládla si to, energetická sítě jsou obnovené. Oscar, no prostě ta diakritika utrhne, je češtěný. Spodní úroveň je hlubě.
Exactly. Ne, kryokomory. Zapalo se, ne. You must go down there and kickstart those pumps immediately. Okay. Just get back to the freight elevator. Tady jsme skončili. Řekl bych. Bude nastartovat ten generátor, ne, nebo tu vodní pumpu, myslím. Ale teď kudy? Tady nic. Tak jo, tak asi zpátky. Nahoru to nejde. Z toho padaly jenom ty lahve. Number 9. I am detecting a movement up in that shaft. Co to je? What is this? A security tracer. These things are dangerous. You better run. Je nebezpečné. Prej se tomu vyhnul, nebo co. Ale já se milé rád vyhnul, ale to je tak to tě. Víš, pryč. No a zůstaň si tam. Nech to. Řekl bych. Teď viděli jste to? Se podařilo hrobáře spustit výtah. A zůstaň si tam. Já ti stejně uteču. Teraz aspoň doufám. Tak rychle pryč. Ach jo. Kde seš? Je. Tak zas nahoru. Že ty jsi ve výtahu, jak se z toho dostala. Jdi pryč. My nebudem kamarádi. Vypadni z výtahu. Tak si asi trošku pojď. Pojď ven. Pojď. Třeba věc nahoru. Jdeš? Tak. Možná lepší než pes hlídací. Tohle dotěrný to je jak blecha. Tak jo, tak čau. Vidíš, že to jde pořád za mnou. Ne, nemůžeš, píš, píš. No, teď kudy. Že by se... ne, tady nic není. Nahoru? Lidi, což mluvit nebudu. Užijte si zbytek let's play. Srdce se s váma loučí a u dalšího pokračování. Zatím ahoj.